Konec seriálu Red Bull Air Race. Šok pro fanoušky i piloty, kteří slavný závod létají. O konci seriálu i o nových začátcích bude právě teď Sport 5 kolem nás. Mými hosty jsou jeden ze dvou českých pilotů v Red Bull Air Race. Petr Kopštajn, ahoj. Ahoj. A jeho PR manažer Karel Hirsch, ahoj. Ahoj. První věc, máme před sebou úplně poslední závod Red Bull Air Race v japonské Chibě. Jaké jsou dojmy před tím posledním závodem? Je to pro nás závod jako každý jiný. Celý tým pracoval na přípravě, ať už od strategie, přípravy letounu. Chystáme se na něj, jako kdyby to byl jeden z těch klasických závodů. Je smutné, že je poslední, ale taková je bohužel situace a nedá se nic dělat. Je tam nostalgie? Smutek? No tak samozřejmě ten závod bude speciální, bude jiný a asi nám to všechno dojde, až dozávodím, až poprvé, nebo respektive naposledy přistanu. Od oznámení to samozřejmě už s tím nějak člověk pracuje, ale stále je to ještě velmi smutné a úplně se s tím asi každý nesrovnal, takže čekám, že v Chibě to bude ještě větší smutek, ale takový je život. Nicméně potom, co se oznámil konec Red Bull Air Race, je tam ještě motivace podávat co nejlepší výkony, snažit se vyhrávat, nebo už je to jenom o tom, tak je to naposledy a já si to užiju? Ne, tak to samozřejmě určitě není. Každý z těch pilotů se snaží odvést maximální výsledek, výkon a my na tom nejsme vůbec jinak. Naopak spíš ten tlak je ještě větší, protože se jedná vlastně o poslední závod. Určitě ten, kdo vyhraje poslední závod nebo bude tím posledním šampionem, tak je ten, koho si lidé budou nejvíce pamatovat. Takže každý do toho hrá určitě úplně všechno a rozhodně to není tak, že by to někdo z těch pilotů, z těch týmů vypustil. Vidíme tam úplně opačnou tendenci. Takže ten závod pravděpodobně se bude ještě lišit od těch, které proběhly od oznámení konce, to znamená v Kazani a v Maďarsku. Už tam ta snaha vyhrát byla obrovská. Někdy to samozřejmě ty lidi, ty piloti měli naopak, byli přemotivováni, tlačili moc. Vlastně od toho oznámení jsme věděli, že máme posledních pár šancí udělat dobrý výsledek a všichni to vidí úplně stejně. Byl to opravdu šok, konec Red Bull Air Race. Přišlo to tak, jak to vypadalo navenek, jako blesk z čistého nebe, nebo jste vy, závodníci i týmy, něco tušili? Ne, my jsme o tom nevěděli. Samozřejmě nás to jako mrzelo, když jsme tu zprávu dozvěděli, ale v podstatě Red Bull celou tu sérii vymyslel a zorganizoval a dlouhou dobu ji provozoval. A my to rozhodnutí respektujeme, i když nás to samozřejmě mrzí a opravdu jsme to jako nevěděli. No. Nebylo tam nějaké tušení, že se něco může stát takového? Tušení určitě ne. Samozřejmě nebyli jsme rádi z toho, že ten kalendář, který většinou už tuto dobu byl kompletní a měl pro letošní sezonu obsahovat 10 závodů, ještě kompletní nebyl, tak možná z toho se dalo tušit, že něco není v pořádku, ale co bylo opravdovým důvodem, to já skutečně nevím, ani nechci spekulovat. Každopádně to byla smutná zpráva, ale je to rozhodnutí privátního majitele té série a my ho respektujeme. Já mám pocit, že pilot, hlavně ten, který létá Red Bull Air Race, tak tomu obětuje téměř všechno, téměř veškerý čas, spoustu peněz, musí schánět sponzory. A najednou se oznámí, že je konec. Co si ty v tu chvíli musel dělat? Rušit sponzory, řešit svoje živobytí? Ne, tak samozřejmě to je každého privátní rozhodnutí. Každý, kdo závodí, kdo sportuje, tak do toho jde dobrovolně. Nikdo nás samozřejmě do těchto věcí nenutí. Naopak je to pro nás obrovská čest být součástí takového seriálu a pro mě to byl dlouho dětský sen a nějaký profesní sen a obětoval jsem tomu ty věci rád. A tudíž ten konec samozřejmě není pozitivní zpráva, ale já té době, kterou jsem strávil v tom seriálu, rozhodně nelituji. Patřilo to k těm nejlepším letům, která jsem ve sportu zažil a potkal jsem zde spoustu přátel, zažil něco, co se standardně ani v tom letectví nezažívá. Létali jsme v místech, která nejsou standardní, podletávali jsme most. Létali jsme s legendami, na které jsem dlouho koukal jen v televizi, takže pro mě rozhodně jenom samé pozitivní výstupy. Určitě, ale byl to takový tvůj hlavní věc, kterou jsi dělal. Tak jak jsi to potom řešil, když jsi se dozvěděl, že bude konec? No tak já pořád ještě závodím, takže samozřejmě ty kontrakty dobíhají, celý seriál se dozávodí a pak budeme příští rok řešit, co bude. Pokud někdo ten seriál uchopí, bude v něm pokračovat. My rozhodně budeme létat dál airshow, budeme naopak mít více prostoru, se obývat na leteckých dnech, jak v Čechách, tak v zahraničí, což už vidíme na narůstající poptávce právě po airshow už na příští rok. A samozřejmě budu určitě kolem letectví se pohybovat a já pevně věřím, že ještě ten seriál někdo oživí, že se znovu nastartuje třeba v jiné podobě, v jiném rozsahu, ale rozhodně naděje umírá poslední. Petr to bere pozitivně, nicméně třeba Karle, pozorovali jste na ostatních letcích, že se jim v tu chvíli zhroutil svět, když se to oznámilo? Tak byla to pro ně rána určitě, bylo to pro ně celý život.
to byl ten vrchol jejich kariéry, kam směřovali, ale každý ten pilot se s tím prostě, myslím, vypořádal a popral po svým a velice dobře. A všichni stejně jako to rozhodnutí jako respektujou a žádnou jako zášť nebo nějakou jako nenávist jsem tam vůbec v posledních závodech ani jako necítil, ani tam prostě naopak ta atmosféra byla hodně příjemná a ještě o to víc ty piloti se snaží vyhrát a závodit prostě v plný síle a pod plným plynem. My jsme řekli, že možná to někdo převezme, třeba, nevíme. Nicméně oficiálně tě čeká poslední závod v Chibě. Co bude potom? Temno nebo máš už nějaký plán? Organizátoři oznámili konec na konci května, takže to jsou zhruba 3 měsíce, tak udělá si člověk plán? Tak pokud se teď týče té závodní kariéry, tak tam není úplně moc zatím co plánovat. My víme, že letoun po konci sezóny nám bude převezen do České republiky, to znamená, my na tom letounu budeme pracovat, uděláme takový větší servis, což vlastně za celou tu dobu nebylo možnost, protože my k těm letadlům nemáme přístup, jsou neustále v kontejneru nebo někde čekají v celním skladu na to, až přijedeme. My to letadlo smontujeme, rozmontujeme a vlastně nejsme s nimi moc v kontaktu. Takže určitě budeme pracovat hodně na letadle, určitě ho připravíme na situaci, že bude schopno létat obratem dál. Uvidíme, co se bude dít a zároveň určitě se budeme snažit trochu to letadlo třeba udělat ve 2 variantách, že s malými úpravami bude schopno létat airshow a nabídnout jim divákům v Čechách a v zahraničí třeba unikátní letoun během airshow, který tradičně airshow nelétá, ale který má obrovský výkon a který sice není typický, ale myslím si, že by to třeba diváky mohlo zajímat. Takže jako konkrétní úplně samozřejmě kroky neplánujeme ještě, ale zatím se chystáme na ten poslední závod a pak si myslím, že to všechno spustím. To si pojďme říct o tom letadlu. Ono pro Red Bull Air Race je specifické. Čím je tak specifické? Ono vychází z letounu H540, které se vyrábí ve Spojených státech. Je to letadlo, které, když vy přijdete si ho objednat, tak vám vlastně ten výrobce ho ani neprodá, ani je to na objednávku, čeká se na ně dlouho. Je to tak, že se vlastně vybírá ty lidi z té komunity. Věřím a běžně já třeba nechodím nakupovat letadla. Takže... A kdyby to někoho napadlo, tak vlastně on to letadlo ani nedává k dispozici. A je to letoun, který se samozřejmě v čase upravoval. Je to stroj, který prošel významnou řadou hlavně aerodynamických úprav, kdy se to letadlo čistilo a kdy vlastně se odlehčovalo. Takže je mnohem lehčí, mnohem aerodynamičtější, což není dobré třeba z toho pohledu aerodynamiky pro tu akrobaci, kde to, že se hrozně rychle to letadlo rozbíhá, není vlastně dobře. Ale na druhou stranu je to letadlo akrobatické jako každé jiné a rozhodně ta airshow třeba s tím létat jde. Ale je to speciál, kde každá ta úprava stála obrovské peníze. A ani není vlastně teďko trh pro ta letadla, takže i kdybychom se rozhodli ho prodat, tak vlastně není reálně komu. Ty jsi zmiňoval exhibice, airshow. Je to to, čím si akrobatický pilot třeba vydělá, nebo žijí ze sponzorů, nebo Red Bull Air Race generoval peníze, nebo tam si naopak musel investovat? Takže vždycky je to kombinace. Samozřejmě v těch úvodních letech, kdy člověk nic neumí, učí se to, tak samozřejmě peníze jenom investuje, to je jako v každém sportu. Já jsem do toho dával veškeré svoje úspory, vydělané prostředky. Rozhodně ani jedné koruny z toho nelitu, protože to bylo jako vzdělání, něco, co mě posunulo a kvůli čemu jsem zažil zase jiné věci. No a samozřejmě pak přichází sponzoři tak, aby člověk mohl to letadlo upravovat, upgradeovat. To znamená, bez sponzorů, bez těch prostředků zvenčí to letadlo nezrychluje. My jsme samozřejmě v těch loňských sezónách měli jistý nedostatek v těch technických věcech, že to letadlo mohlo být lepší, mohlo být rychlejší. Ale tam jsou zase 2 důvody, proč to není tak jednoduché udělat. Jeden je finanční a druhý je třeba, že to letadlo není po dlouhou dobu k dispozici v Čechách nebo obecně ten mechanik na ně nemá tolik prostoru pracovat. I když by byla situace taková, že Red Bull Air Race ani žádná obdoba nebude, tak uživí pilota a jeho tým ty exibice a tak dále a sponzoři? Tak celý Petrovo tým má ještě spoustu projektů kolem. Vlastně my nejsme jeho hlavní jako zaměstnanci na hlavní pracovní poměr a máme spoustu různých aktivit a svých projektů. Takže Petr ten tým jako citlivě složil z lidí, kteří mu budou nápomocný, ale vyloženě, že by teďko jsme neměli živobytí celý náš tým, to se rozhodně jako nestane. No. Já se na to ptám záměrně, protože ono, když se oznámil ten konec, tak to tak na lidi mohlo působit, jako ježišmarja, oni jsou teďko všichni na dlažbě, jednak piloti i celý ty jejich týmy, tak proto to tak zjišťuju, jak to vlastně je. Já bych to možná doplnil jenom
On je to vlastně jako v každém tom motorsportu. My jsme hlavně obrovští fanoušci toho sportu. Já to létání miluji a není to ani tak o tom, že to je naše zaměstnání, ze kterého bychom nádherně žili. Je to spíš o tom, že my milujeme ten pohyb v tom 3D prostoru, milujeme tu atmosféru, chceme závodit. A stejně tak i ten tým, který je kolem nás, tak to jsou opravdu lidi, kteří to milují, to létání. My jsme velmi často mimo domov. Rozhodně to nedělají kvůli penězům, jinými slovy. Je to prostě skupina lidí, které já si opravdu hrozně vážím a která s náma za ty roky už cestuje po těch destinacích, zná ta specifika. Je velmi těžké ty členy toho týmu nahradit, ale rozhodně to není její hlavní práce. Z toho by se opravdu neuživili. Takže má tým ještě nějaké další, chtěla jsem říct vedlejšák, ale možná spíš hlavní věci, ze kterých žije. Tak, je to tak. Opravdu v tom týmu i v ostatních týmech, to jsou takový jako nadšenci, mi přijde kolikrát letecký, který se tam pohybujou a vlastně pro ty lidi je čest to, že můžou lítat s těma nejlepšíma pilotama na světě, aby stát jim po boku a závodit s nima. Většinou jsou to lidé z oboru, že do toho vstupují, kteří například náš týmový manažer je člověk, který se 20 let v té branži pohybuje, přesouval letadla, akrobatické skupiny Flying Bulls po celém světě, byli v Číně, v Japonsku. A je to vlastně o tom, že jsou to absolutní profesionálové, ale není to tak, že my bychom byli v situaci, kdy jsme schopni ty lidi platit takzvané na full time. To jsou přesně kolegové, kteří potom budou pokračovat v těch svých projektech a pokud najdeme prostor vymyslet něco nebo pokračovat v něčem jiném, tak já budu jenom rád, ale to přinese budoucnost. Jsem ráda, že jsme si to ujasnili, nicméně mě zajímá, jaké byly plány i celého týmu, ještě třeba v dubnu, pro tuhle sezonu, pro nadcházející sezony, jaké byly plány jasné a cíle? Tak my jsme dělali velké úpravy na letadle, takže naše plány mířily rozhodně vysoko a celkově ten tým se stmelil, našli jsme nějaké ideální fungování celého týmu. Sedlo si všechno, co mělo, i to letadlo konečně začalo lítat tak, jak má, rychle. A my jsme mířili vysoko, no. My jsme rozhodně chtěli vyhrávat a pořád chceme vyhrávat, ještě poslední závod, chceme do toho dát všechno. Ty naše plány byly stát na stupních vítězů nebo minimálně být v první pětce v průběhu celého toho závodu a celé té série. Na druhou stranu se říká, že v nejlepším se má skončit, že jo? Takže tak. To možná tenhle závod splnil. Nicméně, co ti Red Bull Air Race dal? Bylo toho mnoho a nechce, aby to vypadalo, že o tom mluvíme jenom v pozitivu, ale ono to opravdu všechno pozitivní bylo, protože já jsem byl člověk, který ten seriál viděl v roce 2005 v Budapešti, totálně mě učaroval a lidé jako Petr Bešen, Klaus Schrott, se kterými jsem pak začal trénovat, se kterými jsem se vídal vlastně na tom startovním gridu, šampioni, kteří vyhrávali ten seriál předtím, tak vůbec je potkat, bylo pro mě obrovská čest a pak se s nimi setkávat, to bylo splnění dětského snu. Každý má své, tohle byl můj a samozřejmě obrovská zkušenost letecká, protože je to operace, která je řízená do poslední vteřiny, do posledního detailu, spolupracujeme s lidmi, kteří dělali a pracují nebo jsou hlavními představiteli třeba amerického Top Gunu. Jsou to lidé, kteří jsou z leteckých společností, z armád různých zemí. Takže v podstatě smetana toho leteckého sportu se schází na tomto seriálu a vlastně se o nás stará. Ten seriál je zhruba 400 lidí, kteří s námi cestují a vůbec být toho součástí, jako mít druhou rodinu. A to je asi to, co mi nejvíce bude chybět, vlastně to všechno okolo. Nebylo to jenom to lítání, byť to bylo samozřejmě na tomto to nejhezčí. Takže obrovská zkušenost, která se nedá nikdy nezískat, si myslím už. Říkal jsi, že budeš mluvit hodně pozitivně, ale tak pojďme zkusit říct a zamyslet se nad tím, co ti ten seriál vzal. Tak musím zaklepat, že nic zásadního. My jsme vždycky se snažili, a to možná bylo něco, co nás trochu limitovalo v tom závodění. Já jsem se vždycky snažil být na té absolutně bezpečné straně. Vždy jsme tlačili tak, aby to bylo bezpečné, aby jsme nikdy nepřekračovali ty své vlastní limity, což někdy toho člověka může zpomalovat, ale já jsem vždycky říkal, že je to nejdůležitější, je ta bezpečnost, protože v tom leteckém sportu nejde jako v autě zastavit, vystoupit, oprášit kolena, tam v podstatě všechno špatně, nebo když se něco pokazí, tak to většinou nekončívá dobře. Takže to byla pro mě rozhodně priorita číslo jedna. Nám za celou dobu nestal žádný vážný incident, by těch malých bylo hodně, ale to je součást asi každého motorsportu. Možná ten čas strávený na cestách, ale zase já jsem cestoval hrozně rád, bylo to v době, kdy mi to nějak nebránilo v soukromí, problémy
Žádné jsem nezaznamenal, takže jenom vesměs jako spíš pozitivní zkušenost. A v čem tě to tak jako vyškolilo? No, tak jako myslím si, že jsem si myslel, že umím létat, nebo že si umím ty věci, nebo že jsem třeba dobrý pilot. To jsem si mohl myslet, ale nemyslel. Ale teď třeba to, co vlastně člověk vidí po tom celém seriálu, vlastně zjistíte, že těch věcí, které se může člověk naučit a které vlastně jsme ještě ani se nedotkli, nebo které jsme mohli v tom závodní vylepšit, tak je mnohem víc. A jak do toho člověk pronikne, tak vlastně zjišťuje, že to, co se má vždycky člověk naučit, je mnohem víc. Takže pokora určitě. Naučilo mě to jisté sebereflexe taky toho, že kolem vás je spousta lidí, kteří vám říkají hlavně pozitivní věci, a to jsme si řekli třeba i s tím týmem, že si budeme sdělovat i to, co je negativní, ta upřímnost. No a hlavně jsem jako opravdu poznal partu skvělých lidí, což byl ten tým kolem nás, a s nimi jsem zažil věci, které opravdu jako nejde ani popsat jako v jednom krátkém rozhovoru. Pak mě zajímá tým kolem tebe, v čem vyškolil Red Bull Air Race? Obrovský svět, spousta kontaktů, spousta lidí z celého světa, a pro mě to hlavně jako bylo navázání spousty nových přátelství, protože když jsem šel do týmu, když mě Petr přizval do týmu, tak z začátku, než jsem se rozkoukával, a teď si myslím, že celý ten tým budeme prostě kámoši do konce života, a pro mě to je úplně jako srdcovka, takže tohle. Ty to hodnotíš pozitivně, nicméně očekávalo se od tebe, nebo očekával někdo od tebe po tom oznámení konce seriálu, že budeš na pořadatele házet špínu? To vlastně nikdo neočekával. Si říkám, jako ono opravdu, kdybych já byl majitelem toho seriálu, nebo kdybych rozhodoval, a já samozřejmě nemám ty informace, možná bych se rozhodl stejně už dříve, možná bych se rozhodl později, to je opravdu těžko soudit, a my hlavně nemáme všechny informace, na základě kterých se management nebo majitel rozhodoval, a je to jeho právo, pokud se někdo rozhodne to ukončit, přerušit, my s tím nemůžeme nic dělat. Samozřejmě mi to líto, myslím si, že to třeba šlo vyřešit jinak, že to šlo vyřešit třeba jakou změnou, ať už jestli byl problém v managementu, který se staral o kalendář nebo o to fungování, ale zase možná tyhle změny už proběhly, my o tom nevíme, možná ty snahy byly. My známe jenom ten konec a opravdu to tak je. Já opravdu nevím víc, než bylo zveřejněno. Ono bylo zveřejněno, ta oficiální verze, že je tam malý zájem diváků, médií. Mně to trochu nesedí. Třeba v Kazani bylo 80 tisíc fanoušků. Tak ono třeba v Portu bylo 800 tisíc lidí. Byly závody, kde v té minulosti bylo i blízko milionu. Samozřejmě ale Red Bull má obrovské projekty, větší, které možná jsou úspěšnější, a tohle zase data, která my jsme viděli, hovořila tak, že ten zájem byl stoupající, ta tendence rozhodně rostla, ale zase možné, že to bylo jenom v zemích, kde jsme my jako dva piloti ještě společně s kolegou Martinem. Opravdu nemám dostatek informací na to, abych to posoudil, ale myslím si, že rozhodně ten sport stoupal nahoru, ale možná nestoupal tak strmě ten zájem, jak by se očekávalo. Jak jsi se k Red Bull Air Race vlastně dostal? Já vím, že v roce 2014 si vyhrál mistrovství České republiky v nejvyšší kategorii Unlimited. Tam pak přišlo třeba nějaké pozvání a nabídka? To už bylo v době, kdy já jsem se účastnil, nebo byl jsem v tu dobu už vybrán. Ten kontakt přišel v roce 2010 na mistrovství Evropy, kde společnost Red Bull má svoje skauty, kteří sledují. A ta vybírá talenty. Ta vybírá ty talenty, a tam je zhruba 60-70 závodníků, kteří závodí v té klasické akrobaci, a my jsme tenkrát přivezli bronzovou medaili v týmech. Já jsem tehdy z Čechů skončil nejlépe, v tom, myslím, že v první desítce. A vlastně byl jsem osloven scoutem, jestli by mě to zajímalo, jestli by o tom měl zájem. Jsem řekl samozřejmě ano, ale pak bohužel přišla ta tříletá pauza. A vlastně potom, když se ten seriál znovu obnovoval, tak se zavedla nová kategorie, takzvaný Challenger, což je něco jako nižší divize v motorsportu, kde bylo vybráno v té první fázi 3, pak 6, 9, 12 lidí, kteří vlastně na identických strojích závodili na téměř identické trati a měli možnost vlastně rozkoukat v tom prostředí a létat bez toho, aniž by museli řešit právě ty starosti okolo týmu, přesouvání toho stroje, vylaďování toho stroje. Takže ty stroje jsou úplně stejné, máte stejné podmínky, a mně se vlastně povedlo to hned ten první rok vyhrát. A pak přišel ten hlavní závod Red Bull Air Race.
Vlastně ono se rozhodovalo o tom přesunu v době, kdy ještě nebyl ten seriál u konce a v tom prvním ročníku postoupili lidé jiní. Postoupil úřadující mistr světa v akrobacii François Levaud, který je dneska kolegou v Masterclass, a Juan Velarde, který byl, řekl bych, o něco zkušenější. A vlastně já jsem potom šel v té druhé vlně, v tom roce 2016 jsem začínal. Když budeme dál vzpomínat na tvoji účast v Red Bull Air Race, tak co tam bylo zásadní nebo zlomové? Mohla to být třeba bedna v roce 2017 právě v japonské Chibě? Tak těch závodů, které si člověk pamatuje, hodně, samozřejmě ty pozitivní jsou ty, které člověk odzávodil dobře. My jsme rozhodně měli výbornou sezónu, tu druhou, kde jsme skončili celkově pátí. Byl jsem na bedně, jak si říkala, v Japonsku, v japonské Chibě. Úžasný zážitek, nikdo to od nás asi v tu chvíli nečekal, ale bylo to v tom roce, že jsme prostě závodili, tlačili, jsme o tom nepřemýšleli. Musím říct, že loňský rok já osobně jsem se snažil hodně analyzovat, přemýšlet na tom, kde ještě zrychlit, jak upravit letadlo, a to mě trochu limitovalo a taky nám chyběla trocha toho štěstí. Takže tam, kde to mohlo dopadnout dobře nebo špatně, jak to bohužel dopadlo vždycky v náš neprospěch, ale tak jako poučili jsme se, my jsme věřili v to, že to dobré nás čeká, protože my jsme nebyli schopni vůbec upravit letadlo, létali jsme se starým motorem celou tu sezónu loňskou a věděli jsme, že je pomalý. To se povedlo, teď jsme ten motor zalétali právě po tom prvním závodě v Abu Dhabi, jsme ten letoun měli zde a chystali jsme se na to, že třeba 2-3 roky teďko už budeme mít dostatek zkušeností a letadlo vyladěné tak, aby jsme byli schopni konkurovat, protože vy do toho seriálu přijdete a nemáte nikoho, kdo vám poradí, nemáte nikoho, kdo vám řekne, jak to letadlo zrychlit, jak letět rychle, všechno je to pokus omyl a vlastně ty lidé v této branži neexistují, není to jako v motorsportu, kde si vytáhnete člověka z jiné divize, z jiného týmu, z jiné úrovně toho motorsportu. Tady ty lidé neexistují, musíte si je buď to vychovat, vytvořit, najít nebo z nějakého jiného třeba končícího týmu převzít. A to byl si myslím náš handicap, že my jsme vlastně ještě nestihli pořád mít dostatek těch zkušeností, aby jsme to všechno zúročili. Mě trochu překvapuje způsob pokus omyl, když lítáš ve vzduchu, rychlosti, kterou se lítá, vlastně i hodně nízko nad zemí, tak nastala. Někdy pamatuješ si na krizové momenty? Ne, to bohužel nenastalo, co se týče nějakého rizika. Bohužel, pardon. Ale chtěl jsem říct, že bohužel jsem použil špatné slovo pokus omyl, to spíš bylo myšleno v tom, že třeba nastavení toho motoru člověk zkouší, to není jasné dopředu, každé to počasí, hustota toho vzduchu, teplota, jaké zrovna, jestli prší, neprší, jak fouká, to je hrozně důležité vůbec. A to jsou věci, které si prostě člověk musí odzávodit a vlastně člověk do toho hozen. To letadlo dostane jako v dobrém stavu, ale není samozřejmě nejrychlejší a hned ten vývoj jde dopředu. Takže to je něco, co my jsme plánovali teďko během 2-3 let už právě zúročit a to se nepovedlo. Ty jsi už to srovnával s motorsportem. Nicméně jedno srovnání, dá se to srovnat, že Red Bull Air Race byl něco jako Formule 1 v motorsportu? Je to sen pro pilota Red Bull Air Race? Tak pro nás ano, určitě. Samozřejmě, že Formule 1 je úplně jiná dimenze, ať už finančně, počtem lidí, kteří se snaží do tohoto seriálu postoupit. Lidí samozřejmě do letadla se dostane méně, lidí létá méně obecně, ale pro nás je to Formule 1 bez diskuze, no pro mě ano určitě. Já myslím, že pro většinu těch lidí z leteckého sportu taktéž. Takže splněný sen. Určitě. Máš ještě nějaký další? Tak přál bych si, aby to znovu povedlo rozjet ten seriál, aby jsme to, co jsme nabrali, ty zkušenosti zúročili, ale já říkám, naděje umírá posledně a pořád věřím, že ještě si zazávodíme. V čem je ten závod Red Bull Air Race tak unikátní? Mm-hmm. Co je na tom tak lákavé? No, je strašně krásný, že ty letadla lítají nízko nad zemí, prolítávají strašně jako úzkou mezi pylonama, kde to je prostě úzký prostor. Když se podíváte na ty záběry z toho křídla nebo z toho ocas těch kamer na palubě, tak to je prostě rychlost. Normální člověk by nestihl vůbec zareagovat na nic a prostě ty piloti musí kroužit v té trati a kličkovat mezi pilony a to je tak strašně atraktivní, si myslím, ta rychlost. Jo? Lítají přes 300 km za hodinu. To je nádherný sport. Žádný takový sport tady není, kde by se jezdilo nebo lítalo takhle rychle, takže to je asi tak lákavý. A kdybyste byla na nějakém tom závodě, tak bys viděla, jak ty letadla jsou strašně blízko těm lidem. A to se taky jako na těch airshows moc nezažije, nebo jako jo, ale tohle je opravdu v téhle rychlosti takhle blízko lidem, kolikrát v centru města, to je nádherný pohled. Petře, jaký jsou vlastně předpisy? Jak moc blízko až můžete být lidem? Jak moc nízko můžete lítáte? Těch předpisů je tam více, než to vypadá. Samozřejmě každému tomu závodu předchází
obrovská administrativa, protože dostat se do centra města, podlétnout most, létat v portu, kde jsou statisíce lidí, není vůbec jednoduché. To znamená, jak letadlo, tak pilot, tak celá ta trať musí projít poměrně rigorózním testováním a existují simulace i balistické, kdy se ví, jak by to letadlo daleko letělo, pokud by se něco stalo. A samozřejmě jsou tam limity od diváků 150 metrů, jsou tam limity na přitížení, limity na rychlost. Vlastně ty letadla se tak zrychlují v poslední době, že vlastně ta náletová rychlost už se snižuje ze 200 notů někdy na 190, někdy až na 180, protože my už potom máme tu rychlost daleko přes třeba 220 notů, což přesahuje přesně 400 km v hodině. Takže všechno se to musí projednávat s úřadem. Myslím si, že to by byl asi největší problém pro každého dalšího organizátora navázat na to, protože seriál Red Bull Race měl u sebe lidi, kteří v podstatě ručili za to a věděli, že to, jak je to naplánováno, je v pořádku. Měli tam ty největší odborníky a hlavně respektované odborníky, kteří, když přijeli vyjednávat na americký úřad o tom, že budeme zaprvé startovat, přistávat nebo létat v Indianapolis ve Vegas, kde se jezdí slavné americké závody a kde to není vůbec jednoduché přistát do těch kotlů, tak za nás musel ručit někdo, kdo tam má nějaké jméno a takový lidé tam jsou. A hlavně jsme byli schopni ukázat, že jsme schopni na takto krátkých tratích přistát a vlastně létat tam bezpečně. Takže ta administrativa je obrovská a není to vůbec jednoduché. Nechtěl bych to mít na starost. Teď trochu paradoxní otázka na pilota, který lítá vysoko v oblacích. Jak nejníž si letěl? No, asi tak nízko, jak bych potřeboval. No. Já jako obecně nelétám nízko, pokud nepotřebuju. Pokud nepatřím rozhodně k těm, co se někde předvádí. Já pokud na některých airshow je předepsáno 100 metrů, někde je předepsáno 50, tak po tyhle limity nikdy nejdu. A snažím se respektovat tyto limity. Samozřejmě to letadlo může letět klidně 10 cm nad zemí, 20, ale není proto důvod. Takže já letám tak, jak je potřeba a rozhodně si jako nic nedokazuju v tom letadlu. No a třeba v tréninku? No, no není jako vůbec žádoucí letat nízko. Já pokud bych se dostal pod úroveň té červené zóny, takzvaně těch pilonů, tak budu diskvalifikován, takže tam je spíš cílem mít to letadlo stabilní, pod kontrolou. Ono těch pohybů je tam relativně hodně, ono to vypadá, že letí téměř rovně, ale to koordinace pohybu rukou, nohou a když třeba někoho pustím k simulátoru, jako i z pilotů, kteří jsou velmi zkušení, tak nejsou vůbec schopni, zrovna včera se mi to stalo, že nejsou schopni proletnout ani tou druhou brankou, natož zvládnout tu trať celou. Takže je to poměrně náročná koordinace, vůbec celý ten, byť to nevypadá. Zmiňoval jsi simulátor, takže se připravuješ na simulátoru. Jak ještě? Klasicky v letadle si něco zkoušíš? Někde, kde můžeš? Musíme sedět v letadle neustále. To je hlavní podmínka, takže mám vlastně druhý stroj, který je v Čechách a který slouží pro ty airshow, pro trénink, pro freestyle. Samozřejmě nedá se na něm trénovat ten samotný závod, ta samotná trať, že to letadlo, které používáme pro seriál, rychlostní je mnohem rychlejší, vydrží mnohem víc G a hlavně není k dispozici, ale důležité, aby to tělo bylo vystaveno těm přetížením, aby si na ně zvyklo a aby tam nebyla dlouhá pauza. Pak samozřejmě používám simulátor pro to, aby ty oči a obecně ten mozek si zvykl na to, co ho čeká, aby věděl, co uvidí a nebyl potom překvapený. A to opravdu funguje, jakože já nalétám třeba 20 hodin, možná i více, než vůbec třeba do toho Japonska teď konkrétně přiletíme. A přesně vím, kde se co bude objevovat, kde jaká niance. Takže to je velmi důležité. A pak samozřejmě se připravuju fyzicky. A to se připravuju s triatlonistou Honzou Kubičkem, Karlem Varákem, se kterým jezdíme na kole, plaveme, běháme a tak nějak celoročně na tom pracujeme. Máš někdy strach ve vzduchu, ať už jako pilot, nebo třeba v dopravním letadle? Nemám. Samozřejmě pokud by nastala situace, která by byla neočekávaná, nebo řešila nějakou krizovou situaci, tak je to něco, co vyvolá rozhodně zvýšenou pozornost. Ale dneska je to o tom, že rozhodně to nepodceňuji, rozhodně to není něco, co bych bral na lehkou váhu, protože jsme ve vzduchu, je to stroj, který je složen z tisíce součástek, ale na druhou stranu strach rozhodně nemám, ale snažím se do těch krizových situací vůbec nedostat, nepřiblížit se jim a to a jak už z pohledu létání, tak třeba zbytečného rizika. Takže musím říct, že jsem byl možná mladší, takže člověk by si dovolil víc věcí, takovou tu nekázeň, ale hlavně proto, že nevěděl vůbec, co by se mohlo stát nebo neměl tu zkušenost, kterou má dneska. Co profesní deformace, když třeba letíš někam dopravním letadlem? Máš tendenci třeba jim poradit? Ne, tak to je úplně jiný druh létání.
My tuhle otázku dostáváme poměrně často, ale já třeba rozhodně s dopravním letadlem léta neumím. Myslím si, že kdybych dostal školení, že držím se stále licenci obchodního pilota. Já jsem se dočetla, že jsi dopravní pilot. No já mám licenci takzvané ATPL Frozen, což je licence, se kterou bych mohl jít žádat o práci, ale rozhodně jsem žádné takto velké letadlo neřídil. Aha. A je to něco, co je nesrovnatelné. Je to něco, co, to jsou úplně různé druhy létání a když někdo dobrý dopravní pilot, tak neznamená, že třeba dobrý akrobat a obráceně. Jo, ale mohlo bys jít žádat o práci. To znamená, že pokud teďko Red Bull Air Race skončí, třeba se nebudou dařit ty ostatní aktivity, tak ty půjdeš tady na ruzení žádat o práci. Řekneš, sice s tím neumím lítat, ale tak... Samozřejmě, kdo tam jde žádat o práci, jak většinou s tím neumí nikdo lítat, ale to tak je. Ne, to je tak, že samozřejmě ty lidé musí být proškoleni na ten daný typ, na ten daný stroj a musí nalétat spoustu hodin pod dozorem zase nějakého zkušeného kapitána, instruktora, pak jsou takzvaně v pozici toho druhého pilota, už normální posádce, tak toto postupuje hierarchii. Já samozřejmě jsem o této práci taktéž snil, ale teď se ještě budu snažit pořád závodit v tomto seriálu a létat airshow a živit se tímto způsobem. Byť samozřejmě je to krásná práce, ale úplně jiná, úplně z jiné branže. Proletíš se někdy jen tak pro radost? Ano, často. Dělá ti to radost, nebo se pořád musí člověk soustředit? Tak soustředit se musíte pořád. Teď velmi často třeba létám se synem a snažím se ho, ne že bych ho chtěl k tomu přivést, ale často se mě něco ptal, jestli je možné se proletět a teď je přesně ve věku, kde ho to baví. Takže spíš takhle s přáteli a s rodinou, ale hodně trénu samozřejmě a to je po každé pro radost, to není nikdy žádné utrpení. Byť to samozřejmě bolí a není to nic příjemného fyzicky, tak pro mě ten pohyb v tom vzduchu je radost. Vezme třeba tebe, Karole, Petr, někdy se tak proletět? Za mě teďko, no. Teď jsme spolu letěli právě na závody do Maďarska a pro mě jakožto letecky nepolíbeného člověka to bylo jako neskutečný zážitek. Prolítnout se nízko nad českou krajinou a nádherný. Jakože propad jsem tomu všema deseti a doufám, že mě ještě někdy zase vemeš teda. A když tě vzal na palubu, letěl ukázněně nebo na tebe i zkoušel, co to umí? Ne, letěl ukázněně. Petr je zodpovědný a právě nechtěl mi zkazit ten dojem z toho prvního zážitku letadle takhle, takže se snažil naopak mi to udělat co nejhezčí a vzal mě na takový naše hezký místa tady v Čechách, a to, který jsme obkroužili a pěkný to bylo. Takže až po druhé ukazuješ, co to umí. Ne, tak jako úplně na rovinu, aby člověk zažil nebo byl schopen si užít tu akrobaci, tak musí mít nějakou průpravu, ať už v těch nižších kategoriích, létat sám. Pokud bych vzal normálního člověka a začal s ním někde vláčet vzduchem tak, jak sebou vláčíme my, tak by to rozhodně nikomu neudělalo dobře. A my chceme, aby ten sport ty lidé vnímali tak, jak ho vnímáme my, to znamená, aby pro ně byl pozitivní a nějaké předvádění, to vůbec nepřipadá v úvahu. My jsme vlastně letěli společně s Karlem a s celým týmem do Maďarska, což se v tomhle případě bylo jako docela zajímavá alternativa, takže jsem kolegy takhle pozbíral po Čechách, že mám takové malé letadlo pro 4 lidi, takže jsem pozbíral kolegy po Čechách a vlastně přistáli jsme přímo v místě konání, což není úplně obvyklý, protože většinou cestujeme daleko a tahle možnost se nenabízí. Děláš stojky? No to teď docela frčí a být hlavou dolů ti asi není cizí. Není. Stojky, no asi je umím, ale jako, že bych si šel udělat, to asi ne. No. Začni možná, Donáš. Dobře. Rovnováhu budeš mít v těle, když jsou teď různé změny. To je pravda. Já vám děkuju moc oběma. Karel Hirsch, PR manažer, Petra Kopštajna. Děkuju. Děkuji za pozvání. Petr Kopštajn, akrobatický pilot. Děkuji za pozvání. A s vámi se těším u nějakého z dalších dílů Sport 5 kolem nás zase na viděnou. Mějte se krásně.